Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, vás u dalšího videa ze hry Steel Division 2. Pokračujeme v kampani Bitva o Oršu. No a v minulé epizodě jsme se tady dostali tady do téhle té brutální bitvy, kde se tady rozhodne tankovou bitvou. Máme tady Štugi 3 proti jejich T-34, nebo OT-čku, ale to by mělo být nějaký velitel... Jo, počkej, to jsou plamenometný ty. Že tam je ten oheň, to je blbost, ne? Ne, tady mám doma 76, ale má to asi i plamenomet. Ty vogo, tak to bude zajímavý, no, to bude zajímavý. Jestli mají i plamenomet, tak to bude neveselý. No a my uvidíme, jak se nám bude dařit. Tady ti se dali jaksi na úprk, ne, stojí tady víceméně. Stojí tam, takže zajímavý, dobrý. A hele, tady už jezdí nějací. Skoro přímej. Teď by to mohl být přímej, teď už ne. Zas nic, sakra. Vyšleme tady teda nějaký kupředu. Už je čas. Tady tak. Oni se k těm nějakým větším útokům moc nemají. Tady už vítá dokonce i dělostřecká palba, to oni tady nic nějak se k ničemu nějakým větším akcím nemají. Tady odstřelujeme tady tyhle ty. Začne cvakat kulomet brzo po nich. A nebo taky nezačne. My tady teda ničíme ty jejich ty. OTčka, hele, tady je víc už. A já, oni tam mají taky OTčka. To není moc dobrý. Bum. Tak to se nepovedlo. Tady jsme přišli o Štuga, výborný. Vyslal jsem sem nějaký Štugi, já jsem kam si vysílal Štugi. Tady jedou sem, dobře, mají nyní nový úkol, move fast. Sem. S těma Štugama budeme muset vyřešit ten problém tady těch OTček. Doufám, že to zvládnou vyřešit tady ti, oni mají Panzerfausty. Takže by teoreticky ta možnost, že by to vyřešili tady tím, mohla být. Ty Panzerfausty jsou docela účinný. Jen jsou tak na 30 metrů použitelný. Tady ti byli úplně zahnáni. A tady uděláme ještě jednu věc. Máme ještě protitankové zbraně. Máme jednu. Vyšleme. A teď jsem se díval, že máme docela dost dělostřelectva u tady těch kumpaní. Tak toho bych taky zkusil nějak využít. Tak gun zpět. Budeme asi dávat po pěti, nebo po čtyřech. Po pěti. Tady dáme nějaký... Tady se asi nic moc dít nebude, takže další dáme tady doprostřed. Tak, ještě nám vyšleme teda zásobovací auta. Do těch daných míst. A dobrý. Čekám tady, co vymyslí, jo. To jak víme, nějaký tanky tu mají. Ale kryjou se spíše, než by útočili nějak aktivně. Tady teda probíhá bitva. Ty ve, co děláte vy, magoři? Jo, aha. Rozstřílejte. Totálně. Hezky. Pěkně se nám tady povedlo. Velice pěkně se to tady povedlo a tady zase se snaží opušovat. Aha, tady to nemá distanc. Hezky, jedno OTčko dostalo. Ale tady se něco dělo. Ale těžko říct co. Tady jdou nový tři Štugi. Hm.
Budou mít za úkol se dostat sem. Tady by to taky chtělo poslat, ale nový štugy. Kde máme tu panzer? Jo, tady, panzer batalion. Tak ze dva štugy sem. A když se na to teď tak dívám, tak možná by ty štugy, třeba tady ten konkrétně, potřebovali i zásobování. Takhle. Takový ty, který střílí častěji. A hele. Utečte úplně pryč. No, tam jsou dva. Tak tady nás dostali. Jo, tady ještě pěchota. Tak tady nás dostali úplně. My se jedou posily. Štugy jsou zde a měli by sem je ty, jo, už sem jedou i ty paky a další věci. Tady ti by taky měli dostat docela rychle a bez problému. Naši štugy vyjedou tady kupředu. Až budou moc pálit. On neví asi o nich. Jak to, že jsem už zde udělal? To mě děsí trošku. Ty vole, co to je? Rusové naštěstí nikdy netrefí první výstřel, to ví každej. Dobrý, tady budeme pokračovat v boji. Hezky! Nebo ne, teď pálit. Tady se stáhneme. Tady ti po něčem střílí, obuchy po čem. Se tady potřebuji zastavit, jsem tam. Už tady máme, jo, výborně. A až teď bude potřeba, tak tady ty rozstřílíme. Tady ty vyšlu sem. A tady pojedem dále. Zatím mají major defeat. Tady ti dopadnou špatně, zastřelíme se na dané místo. Fire position. Já z toho čekám, až to přijde rychle. Se mně zdá, že jim dochází heaty tady těm. No ale... Já se tady nemůžu jen tak zmizet teď do prdele. Střílejte, všechno co máme pálit. Zastav, vole! Jsou magoři. Tam je nějaký bordel. Teď po mně už začali střílet, tak je výborný. Výborně. Transportkommando bereit. Absitzen sofort. Wir haben Verluste erlitten. Sprenggranaten geladen. Zkusíme se jich na chvilku zbavit. Marschbereitschaft hergestellt. Se taky vrátím, musíme doplnit munici. A nic se tam děje, to je jasný. Tady už na ně lítá naše dělostřelecká palba. My jsme nějak zničili tady ten, to nechápu jak upřímně. Jo, po nich něco střílí. Jo, po nich střílí ta 75, aha. Teď už teda dostřílela asi. A nebo po nich stříjí ještě něco.
Nezničili nám tady štuk? Nezničili, dobrý. Tady zničíme další tady tu. Tady dobijeme munici. A hele, už se... To bude bolet. Tak, děluje v prdeli. Až za stolik nevadí zase. Hele, už tady mají OTčko. Proti tomu aktuálně ty nemám obranu. To půjde. To půjde, to jim můžu garantovat. Aha, já to nerozstřelím, to je taky problémek. A ah, hele. OTčko se vydává zase kupředu. Tak jim to půjdeme vysvětlit. Nejenom teda to OTčko, oni valijou i další. Dobrý, tam ti dostali. Aha, dobré, tak to bylo až moc rychlý. Dobré, vraťte se zpátky. Co tady s váma, že jo? Jako, co si budem, dostávají solidně. A potřebuji, aby se otočil. Nevím, kam jim to mám poslat. Prostě jim to vám pošleme. On je fáze B, že? Asi nově. Už to tak asi bude. Kolik máme munice? To se už nedobíjí, aha. To jsou štuhy? Je to jsou štuhy! Já jsem sem poslal štuhy a toto je štuk, štuk, aha. Já jsem si říkal, že to nějak nejde zničit ten jejich tank a to jsou štuhy. To nejsou tam, to nejsou štuky. Jsem si říkal, že nevozí jaksi málo munice. Tady ty, vyšleme sem. Zkusíme si vzít zpátky, dám ten fáborek. Aha. Ne, můj štuk. Teda štuk. No, škoda. O jednoho jsme přišli, ale dopadlo to ještě dobře. Přemýšlím, že jich jednoho štuga. Vyslal jsem, že tady by to nemuselo být špatný to místo. Jak to jinak vypadá? Zahájili teda úder zde. A tady nás se zlikvidovali. Do značné míry. Pošleme sem posilu. Tady to bude brzo potřeba. A další je, co uděláme, tak bude... Tyjo, já musím zavřít okno, tady zase lítají ptáci. Dělají atmosféru, zase tady moc klidné bitvy. Střílet by to mělo ty ptáky. My měli. Tak. A jsem úplně zapomněl, co já jsem to vlastně... A to už ani nebude možná potřeba. Já jsem se nechtěl vyslat dělostřelce nový. Jestli nějaké máme. Tady ty bychom se mohli vyslat. Ideální. Tady ti se moc daleko nedostanou, ježiš, oni tam naběhnou dalšíma. Ti štuhové jsou ale ideální v rodité pěchotě, ty ti dokážou, ty budou dávat hodně velký rány, jako. Boom.
Ta byla solidní, ale jsou zase přišpendlení, takže tady ti jsou taky mrtví. Boom, tři další mrtví. Au, teď nám zničili tady to dělostřeleckou palbou. Odkud to lítá? Úplně z dálky někde. Jedem dál. Co tady, že jo? Teď nám něco zničili, dělo, to mi tolik nevadí. Oni tady teď operují jenom, oni vyhrávají jenom díky tomu dělostřelstvu, co tady mají. No vyhrávají, ani nevyhrávají. Jsou schopni působit nějaký ztráty, tak bych to spíše nazýval. Tady nějaký barák, aha. Potřebuji průzkum. Pojď sem, potřebuji někoho, kdo ví. Jen k sobě běžte, no, to bude dobrý nápad, to udělejte k sobě co nejvíc, no, to bude skvělý. Paráda. Se dívám. Tady tak. Oni mě ani nebyli schopni rozebrat ty moje linie, jestli tak na to teď dívám. Co dělají, vole? No teď už tam můžu najet k ním, dobrý. No počkat, radši se odjedeme. Teď až. Aha, tak už ne. Totální vítězství, Major Victory, nebo není to totální, ale je to Major Victory. Za 16 minut bylo hotovo. Tady se chci vidět ty jejich ztráty, oni ztratili hrozně moc tanků. Vy jste taky ztratili nějaký 3 štuky, jenže... Ty, oni ztratili 25 tanků, kde? Kde ztratili 25 tanků? Ty vole, ale tohle to byl brutální jako boj. Nestratili tolik pěchoty, no 20 pěchoty, ztratili hodně, hodně věcí ztratili. Tady to byla v tom pro totální porážka. Ti nic nemají ty tankoví už, ty jsou mrtví. Bych se chtěl podívat, jak vypadají. Až to půjde. Ty a už jsme na řadě zase mi. Hehehe, já vám dám. Hele, tady nějaká tanková. Jsou štugy. Nedostali jsme nějaký nový, solidní, tigry nebo něco takového náhodou. Nebo už jsem si, že jsem někam házel, asi nedostali. Nebo tady máme někde nějaký tigry, já si nejsem teď jistý, jestli jsem, to nevím. Tady máme tyto ne, tak tigry asi ne. Počkej, jo, tigry jo, to co oni, že, jo. Ty vole, no já je hned vrhnu proti ním. To tak vypadá. Tak se rozrušte se životem. Tak. Toto bude, ještě to bude brutální bitva, jo? Ještě nebudem jásat. Tady ještě není nic vyřešeno zdaleka. Tady ještě zdaleka není nic vyřešeno. Oni tady prchají před náma teď. Já, jestli bych něco mohl, tak by bylo vyslat tady ty sem. Přemýšlím, že bych útočil totiž tady na ty, oni jako na to nejsou úplně připraveni. A začneme pronásledovat s těma štugama, co tady máme. To bude super. Nebo začneme tak obecně pronásledovat. Tady tu jejich armádu. Pejn tady z té armády, pokud by nic moc nezbylo. Tady se znova dostali do těžkých bojů a jsou docela v prdeli. Škoda, že tady za nic nezautočím. Ty tigry. No. Než je budu někam vysílat, tak ještě počkáme asi. Tady si taky nic velkého dovolit moc nemůžu. Teď už.
Nebo jak jsou na tom? Jako solidně docela, nezdá se to, ale mohli by mi zatopit. Teď by mi zatopili hodně. My se spíš vrhneme do boje zde. Tady ti jsou taky na nule, taky na nule. Tady ty můžu taky napadnout, jo. A budou teda proti mně dvě jednotky, jsou plný? Jsou. Sere, že tam mají to letectvo, do prdele. Nevadí. Tady jsme totálně vyhráli, takže tady se toho moc nebojím. Player. Rozhodně player. Rozhodně player. Aha. A tady přemýšlím, že bych to nechal, když bych to nechal jim. Aspoň jednu, aspoň tak ze dvě jednotky, tak dobře. No a nyní se na to vrneme, tak ticker battle. A uvidíme, jak nám ten útok půjde. Já spolíhám na to. Manuál deploy, takže proč nám bude v první fázi jenom jedna věc, jo? Heavy tank, oni tam hodili ty heavy tanky. Takže je bylo fajn, protože tam mají ty heavy tanky zavčasu zvítězit. Co to je za bitvu ještě? To si moc nepamatuju tady tu zrovna. Tu snad hrajem poprvé. To si fakt nevybahuju. Zajímavý. Zajímavé. A přemýšlím si útočit tady. V první fázi. Nebo tady tu jsme jednou hráli, mám ten pocit. No to je jedno. Jeden, dva, tři. Čtyři. Jeden, dva, tři. To už nám velitelský. Čtyři. Jeden, dva, tři. Čtyři. Oni víceméně budou mít za úkol jenom držet tu pozici ze začátku. Dva, tři. A jako dalšího jim se hodím třeba štuha. Tady tak. A k tomu bychom jim tady měli hodit auto. Zásobovací. Více aut. Více aut. Tady tak. No. A pěchotu když tak vyšleme posléze. Launch battle. Mufastneme se semhle. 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 A tady přemýšlím kudy, no. Tak tady asi semhle. A vpřed. Tady to můžu zrychlit. No, teď se to hýbe sice úplně nepřirozeně, ale to je jedno. Tady to vysílám, počkat, tady dělám chybu. Ty auta budeme vysílat až posléze. Jsem se rozhodl. Je zbytečně o ně přicházet. OK. Ten průzkum pěchotní je pro nás důležitý tady. Tady něco bude, jak vidím. A nebo není. Počkej, už se setkáme s jednotkama. Tady taky něco asi bude. Dobrý. 'Stopneme to a uděláme jednu důležitou věc. Protože to jsou pěchota jako pěchota, tak to by nebylo dobré. Jeden, dva.
Jeden, dva. To je taky divný tady tohle z toho. Jeden, dva. Je tady bude tady něco? Musí tady něco být. Není. Divný. To je divné. Dobré, vyšleme ty tanky ale dál. Tady ty tanky taky vyšleme dál, se nevím kde přesně. Tady se nám to zúžuje totiž. Tady něco musí být. Nebo není? Není, tak asi debil. A něco na mě střílí. Zatím to bouncuje, ale... Ale. Stále to bouncuje. Pokračujte v odstřelování. Dobře, nic nám to neudělalo. Tam má jenom snipery. Tady je podpoříme. Tady půjdeme rychle sem. Tady obsadíme tady tu část. Tady ti odstřelujou cosi. Tady se taktéž posuneme dál. Tyve, co nám zničilo tady. Dobře, to bylo divný. Rychle dál. Doufám, že nám to nic neudělá hroznýho. Semhle. My jedem dál. Tady se brzo s nima taky budeme muset utkat. Tady ti jedou taky dál. O! Ty idioti. Teď zničte tady tyhle ty. Dobré, ti jsou zničení. Tam ani náhodou nejdu teď. To by se dalo považovat za sebevraždu. Ale zase snajpři. Hezky, to byl zrovna štuch. To zrovna narazili na špatného protivníka. Ty vole, idioti. Rozstřílet. Neměli by mít moc šancí proti 20 vojákům, tady ti tři. No, jako neměli. Nic se zničilo, ale dopadli špatně a tak to má být. Tady se budeme posouvat. Tady taky. Tady rychle vyrazíme dál. Teď jsme mohli zastavit a rozstřílet nepřítele, mě tak napadá. Už jsou přišpendlení, to znamená pro ně konečná. Tady by to chtělo, aby vyslali někdo nějakou pěchotu. Tady ti spíš půjdou sem. Ti už taky překročí jeho řeku. Pokud jim, tak jsme zatím nepřišli o jediný štuk. Což beru jako zásadní úspěch. Tady ti vyšleme sem. Tady ti pojedou dál. Za náma se valí pěchota, takže není problém. Krásně to tady prorážíme teď. Ajaj. Aha, dobře.
Dobře, to není dobrý. Tu je tam se nevracej, zničte tady ty. Ty zničte je co nejdřív. Takže tady nastává nový problém a to, že potřebujeme rychle pěchotu sem dostat. 1, 2, 3, 4. A ještě tady budu chtít kulomečíky, 1, 2. Mají minor defeat za 5 minut, to je dobrý. To je hodně solidní. Tady ty vyšleme zatím dál. A oni sami se budou posouvat tady. Mně tak napadá jako dobrý nápad. Tady tyhle rychle vyšleme sem, protože tady jsem teď na chvilku docela na tom špatně. Dobrý, jdi jsou přišpendlení. Zatím mají major defeat za chvilku. Tady jde posila, která bude mít za úkol obsadit tady toto. Já, my tady máme dva ty. Rychle sem. Hele, už jsem jdou posily. Oni jsou ještě tady, já o nich moc dobře vím, o hajzlech. Tady rozstříme tady ty. Tady ti pojedou sem. Tady ten se pohnu tady. Po těch nebudem střílet, to je zbytečný. Dobře, necháme tady jednoho Štuga. A přišli jsme teda o jednoho Štuga vlastně. Bohužel. Tady ti se přesunou sem. Teď se přesunou třeba sem. Jednoho hodíme třeba sem. Tady hodíme ty posily. Tady mi zničili Štuga? Ne, dobrý. Neodstřelujou už mají jdi. Tady jim dám už. Nestihnou ani tu fázi B, což je paráda. Nejspíš teda nestihnou. Ty dělostřelce jim zničte skurvený. Tady jsou teda docela Lidl, ale to je jedno. Vystupovat. Aha, ale tady něco vymýšlí, jo. Dobře, zničte je. Není čas ztrácet čas. Konec bitvy. Epické vítězství, absolutně bych to nazval. Nazval bych to epickým vítězstvím. Tady tohle to. Ztratili jsme jeden Štuh za jejich docela dost velkou armádu. Když si to vememe, tak ta armáda je vlastně ještě zvlášť zničitelná, takže my dáme ok a tím jsme zničili tady ty hansty. A tady ti se dostali do desorganizace, takže máme 3 v desorganizaci. A já bych jako mohl pokračovat. Tady to už by bylo ale o něco složitější, takže možná spíše se jenom posunu blíž k ním. Jo, volím to, že se jenom posunu blíž. Tady máme i ty tanky. Tady ty tanky bych chtěl ale vyslat úplně jinam. Sem. Tady bych s nima chtěl operovat. Tady nemůžeme útočit zatím. A tady není nikdo dezorganizován, až na ty naše teda. Jsou trošku zmatení z té situace. Kdo by se tady, no, útočit se jim moc nechce.
tady na ty nalítnou, co mi... Taky moc nechce aktuálně. Jinak jak jsou na, oni mají teď nulu, mě to neukáže. Dobře, podíváme se na ztráty. My jsme ztratili 12%, to už je dost, a tanku jsme ztratili 7, ne, to je artillery, 7%, tanku jsme ztratili už 15%. Nepřítel ztratil tanku 13%, stále jsem na tom líp, kurňa, to mě sere. Ale ztratili mega moc těch OTček, 27. 14% batalionů, my jsme ztratili 3% batalionů. Dobrá, dobrá. Já bych teda ještě mohl zaútočit tady, že? Jdeme na to. Co by se mohlo stát? Když jsme zničili tady ty, tak bych si troufl sem přilítnout s letectvem a vybombardovat je tady. Tyhle, to by byla bitva. To uděláme. Jestli se mi povede totálně zničit, tak to uděláme. Ale musí se mi povést totálně zničit. Jinak to je takový zbytečný. Když jste tady hodili fighter regiment, chytrolíni. Ale to vám bude hovno platné. Možná jsem měl nějaký hodit jako AIčko, mi tak teď napadá, protože já většinou nestíhám ovládat všechno. No, pozdě bych a honí ti. Co na to říct, že ono je ještě pro ně nevýhoda, že pro ně je to tady tak, já si myslím, že to pro ně bude normálně. Tak to vám nezávidím. To vám nezávidím, máme nějaký dělostřelectvo. Já jsem si dal i ty dělostřelce jako svoje. Nevadí. Já mám trošku strach, že mi je budou ničit, ale... A ještě mám jeden požadavek, já nevím, jestli to nějak, jestli... Ne, na to nejde, já si myslím, že tady budou ti motorkáři, a ti tady nejsou. Launch battle. Vidio ti. Move fast, Sam. Move fast, Sam. Tady se move fastnu. A tady taktéž. Tak a teď se uvidí. Uvidíme, jak se jim zadaří. Já doufám, že dobře, že nám se zadaří dobře. Oni nám tady můžou způsobit dost větší ztráty, jak my jim, ale my je musíme porazit. Já si myslím, že oni, když nám mají kam ustoupit, když jsou v obklíčení, tak vybuchnou, ale já s tím nejsem vůbec jistý. Se zanedlouho rozvíjíme, budeme to sledovat. To je nějaký divný tady. Budeme mi obsazovat tady ty hanstity, nějaký takový ty záchytný body. To se totiž vyplatí. Když jsme u záchytných bodů. Tady tak. A tady tak. Nevím, proč nám to ale neobsazuje, to mě připadá taky děsivý. Ne nějak moc, ale jako proč to neobsazujeme? Wollen
Holen Sie das Fernglas raus, Ufts. Brauchen Sie ein paar Augen und Ohren, Kommandant? Ty, proč to neobsazujem? Oni tam doslova nic nemají proti nám. Tady necháme jednoho. To mám za Lidl jednotky, že to neobsazujou. Tam mám vyslat jako nějaký navíc ještě, to jsou průzkumníci. Co by tam chtěli, generály? Není problém, vyšleme generály. Taky můžeme vyslat generály. Všude vyšleme generály. Jak říkám, není problém. Jenom tady vyšlo ještě 3 průzkumníky. Ty, ale já teď fakt netuším, proč se jenom ta linka posouvá jim a nám vůbec. My jsme na úrovni minor defeatu brzo. Ale uvidíme, až nějaký zničíme. Tady to přijde brzo. Fire position. Mhm. Sperrtrupp bereit. Bereit, Herr Kommandant. To je nějaký kopeček, nebo? To jsou idioti tady toto. Ne, oni na ně nemají dosah, nebo co, nechápu. A už na nás vysílají, hele, jak ti generálové přijeli, tak hned jak se ta fronta začala hejbat. No jasně, že tam měli ty generály, proto jim došlo tak dobře. Ukončit palbu. Už jsme vyhráli. Ale furt má minor defi, to se mi vůbec nelíbí. Jinak tady ty onci tady můžeme vyložit. Tady ty hodíme tady do toho lesa. Stop. Zahalíte sem důležitou věc. Tady jsem zahalí do další, kam valíš? Hýbe se to, nebo to stojí? Hýbe se to. Stojí to, zničit. Vyslal další ty generály. Tady nám jeden chybí. Nevím vůbec, co plánujou a hlavně jak to vidíjou. To vypadá, že nám nalítnou tady na ty naše dělostřelce. Ne. Nenalítnou. Tady mají další. No tady někdy... A to mám až tady. Tady tak.
lauten ihre Befehle. Děláme tady průzkum, zkusíme se na to podívat. Wie lauten die Befehle, Hauptmann? Tady tak. Holen Sie das Fernglas raus. Za 15 minut je po bitvě. Tady přijedu za chvilku posily. Tady to pro ně dopadlo asi špatně. Hodně špatně. Se mi to tak jeví. Ti tam furt stojí jak dementi. Tady se zase něco děje novýho. To by tolik nevadilo. Dobré, ukončíme střelby všude. Jenom tady ti budou pokračovat ještě. Tam mají kapitánský zase. Že tam budeme huku přestřelovat, takže si dovolím udělat tady to. Neměl tady přijet nějaký velitel, když jsme tak u toho? Zjevně neměl. Tam budeme muset povolat. Tady to má být naše. Tady jsme to mohli obsadit tady, tady ti kam si už běžijou. Tady další cíl byl obsadit tohleto. Tady probíhá odstřelování. Zas a ty jedou, ty letějou tady na ty. Tak, paráda. Tady tak tež posuneme. Někoho necháme v lese. Zatím mají major defeat za 6 minut. To se dá. Zničili jsme tam nějaký klauny. Stop, ukončíme dělostřeleckou palbu. Jo, jich je tady víc, aha, dobře. Tam tu vesnici úplně rozstřílíme. Jsem se rozhodl. Ta bude úplně rozstřílená. Speer zur Stelle. Feind gesichtet. Tady tak, výborný, tady už jdou tady tihlansti. Zatím je to za 5,5 minuty. Dobrý, tady ti jsou při špendlení aktuálně. Po našem těžkém odstřelování. Budeme pokračovat v tom útoku. Já bych chtěl jim dát totální defeat, ale... Jeď dál, až sem. A nebo tady to bude stačit. Já jsi to věděl, že tam něco budou mít, to jsou fakt hajzlové. Mně to bylo úplně jasný. Ty vole, já jsi to věděl takovým způsobem, že tam něco budou mít. Tady držíme už i tam tu. Tam furt lítá ta dělostřelecká palba. Teď už jsou mrtví. Hele, kolik tady toho mají. Nakonec. Teď už se dostali pod palbu, to je taky pro ně docela na hovno.
Oni nás tady budou chtít zničit, já se. Nedělám si iluze. Toto je zničilo úplně, víceméně už. Ajaj, hele, tady mají další. Tady. A tady se na ně vrhneme už. Mrtvoli. Absolutně v pořádku. Tady něco jede. Jsem zvědavý, co tam uvidíme za chvilku. To bude bolet. Ani ne, ty vole, zatím nám nic neudělali. To bylo hodně rychlý. Co to mají za to, vždycky střílí ty německy? Tak je konec. A hele, už jsem lítá dělostřecká falva. A je to, už jsou při špendlení. Tady se zase něco stalo vůbec, já netuším, co tady dělá. Oni jedou tady tak, aha. Aha, oni tady projeli dokonce. Co to je? Ten muničák? Ne, je to nějaká zjist, co si. Dobře, to mě nějak extra vadí docela. On to tady objíždí celý ten hajzel. A něco s něma jede. To je horší. Jen chápu, proč nikdy nezačnou střílet. Very easy. Boom, brrrr, dun, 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 dun. Nebo o co se tady, já nevím moc, o co se pokouší, jako oni to chcou odpálit, nebo... Jo, aha. Doporučoval spíš rozstřílet tady to. Tak to bylo výborný, vole. Major Victory mi to ale stejně dalo, dobrý. Exit. Jdeme se podívat, jak to dopadlo v kompletním hledisku. OK. Ne, jenom ustoupili. Ale jsou dezorganizovaní teď. A nemají jak se ztratit. Dobrý, já bych to tady dneska ukončil. Všem děkuji za sledování, no a my se uvidíme u dalšího videa. Takže, čus.